10 záhadných a děsivých videí, které nedokážete unést. Byl bych moc rád za lehké odběry, případně za zakoupení členství a můžeme jít na video. Mario Lara je majitel obchodu v Mexiku, kterého jsem již několikrát zmínil. Posledních pár měsíců se mu zde dějí velmi zvláštní a záhadné věci. Tato aktivita ukázána na následujícím videu je však jednoznačně nejvíce znepokojivá. Na videu vidíme záznam bezpečnostní kamery ukazující nějakou ženu. Podívejte, co se stane. Aktivity v tomto obchodě začaly nejdříve pouze zjevením a nějakou mírnou aktivitou poltergeista. Postupem času se však staly entity silnějšími a teď dokáží i tohle. Co si o tom myslíte? YouTuber 1916 Hunting říká, že natáčel jednoho večera video své rodině. V něm chtěl ukázat, co všechno se bude zařizovat v jeho novém bytě. V tom však věci rychle nabrali zvláštní směr. Podívejte se sami. And then washer, dryer, this and of course you got the bar. This is a work in progress thing. Hey, what the should I tell Emily? Look, even she's freaking out. Toto byla první známka paranormální aktivity, kterou v tomto domě autor zažil. Postupem času se však aktivita stala ještě intenzivnější. To nejděsivější, co však ve svém novém bytě dokázal zachytit, je tohle. Co si o tom tedy myslíte? Je to vše fake, nebo se autor opravdu nastěhoval do domu s duchem? Jedno video od uživatele Mistra Spoutra jsem již v minulosti zmínil. V roce 2017 však nahrál i následující video, které ukazuje ještě něco mnohem děsivějšího než minule. Autor byl zrovna sám doma, když uslyšel nějaké zvuky. Tohle přitom natočil. Need to tell him, shit. Check the board up.
himself out. V jedné z místností zde stojí tmavá postava, které si autor ani nevšimne. Jde tedy o opravdovou stínovou entitu, nebo je to pouze fake? Dejte mi vědět, co si myslíte dole v komentářích. Toto TikTok video ukazuje bezpečnostní kameru namířenou na silnici. Podívejte sami, co se stane. Před autobus zde vyjde nějaká žena, která však těsně před srážkou zmizí pryč. Další TikTok video ukazuje něčí zahradu uprostřed noci. Autor se s baterkou dívá kolem, když najednou jeho kamera zachytí tohle. Nějaká postava se zde kouká zpoza rohu na autora a poté se rychle schová. Jde tedy o nadpřirozenou aktivitu, nebo je to něco jiného? Předposlední TikTok video bylo nahráno před několika měsíci a ukazuje ženu v pokoji se svým dítětem. Ta zní velmi vyděšeně a kouká se do koupelny, která má vyražené dveře. Po chvilce se ale i my dozvíme, proč je tak vyděšená. Opět zde z koupelny vykoukne nějaká postava. Kdo nebo co si myslíte, že to je? Poslední TikTok video bylo nahráno na účet Mundo Paranormal. V něm vidíme autora ve svém bytě, který si všiml něčeho velmi znepokojivého. Watch. You see that? What the f***? What the f***? Tell me I'm not a f***ing crack, dude. Hell no. What the f***? Dude, I'm out of here. Hell no, bro. Oh, what the f***? Když jsou světla v domě zhasnuta, tak je zde v pokoji vidět záhadný tmavý stín postavy. Když je však rozsvítí, tak zde jasně nikdo není. Jak je to tedy možné? Dejte mi vědět vaše teorie v komentářích. Následující fotka byla vyfocena již před roky rodiči dítěte na fotce. Až donedávna se na této fotce ničeho zvláštního nevšimli. Vy si toho však jistě všimnete hned. Nějaká tmavá postava zde stojí jen pár centimetrů za dítětem. Co byste dělali vy, kdybyste něco podobného uviděli na své fotce? Uživatel Zaker 1980 zažíval doma poslední dobou zvláštní aktivity. Nevěděl však, zda se mu to pouze nezdá, tak si po bytě rozmístil kamery. Brzy potom, co tak učinil, zjistil, že se mu to opravdu pouze nezdálo.
Ta podle mnohých nejzajímavější věc, co se mu zde stala, je však toto krátké video, které získalo skoro 18 milionů zhlédnutí. Co si o tom tady myslíte? Uživatel YouTube Rock byl jednoho dne navštívit hotel v lodi Královny Marie. Vzal si sebou kamery a chtěl zde natočit nějaké hezké videa zevnitř. Když zde však jednu z kamer nechal a šel si zakouřit, tak se stalo tohle. Jde tedy o nějakého ducha, nebo třeba pouze o poruchu kamery. Denis z YouTube kanálu Dark Ghost šel před 5 měsíci navštívit napůl opuštěnou osadu chalup někde v Rusku. Na místo dorazil pozdě v noci a jen chvíli po půlnoci se stalo tohle. Po celé místnosti se zde začne otevírat a hýbat nábytek. Jen o pár minut později se ale stane i tohle.
Kdo tam? Ani toto autora stále nepřesvědčilo z místa odejít. Po tom, co se však stane o pár minut později, nejspíše názor změnil. Je tedy tato chatka posedla nějakou duší, nebo je to pouze velmi propracovaný fake? Následující video je opravdu krátké, ale i přesto ukazuje velmi znepokojivou událost. Podívejte. Na kraji cesty je zde zvláštní stvoření, které se docela podobá člověku. Tato postava je však ve velmi nepřirozené a také pro člověka nejspíše nedosažitelné poloze. Jako ke každému videu jsem se snažil i k tomuto najít původní zdroj, ale neúspěšně. Pokud tedy někdo z vás ví, odkud tento klip je, tak budu rád, když mi to napíšete dolů do komentářů. Do Hmekol šel před 2 týdny prozkoumat další údajně posedlý dům v Japonsku. Jen chvíli poté, co zde dorazil, se však začaly dít velmi zvláštní věci. Podívejte. Bůře. Oh. Tomagajima. Tomagajima, 잘했어. 도망가지 마. 거기 누구예요? 누구? 와. 누구? 거기 나오세요. 거 나 아, 건드리지 마시고 어? 나오냐? 건들지 마세요 거기. 건들지 마. 가 같이 그대로 가 그대로 가. 신청자분도 오해하니까 그냥 그대로 가. 잡기야 잡기. 잡기야 잡기. 그대로 가. 카메라 돌리지 마. 잘 안 돌려서 잘했어. 잘했어. 뭐가 이.. 어? 뭔 소리야? 뭔 소리야?
소리한대 방금. 어? 뭐야? 소리한대 방금. 야. 누구? 잠깐. Jde tedy opravdu o posedlý dům, nebo je to jen fake?